Bubnováním v zámeckém areálu v Paskově dali organizátoři všem jasně najevo, že se tyto krásné prostory změnily v jednu velkou pohádku. Na vědomo se dává, že se nám ztratily dvě princezny. Udatné nalezce odměníme. Odměna nemíne. Dneska tady probíhá už po několikáté akce Pohádkový zámek pro děti. Letos jsme se rozhodli, že uděláme večerní akci. Teda teďka v tuto chvíli jsme započali v 6 hodin pro ty nejmenší děti s tím, že čekáme na tmu. Letos to má téma Hledají se princezny. A jak dobře všichni vědí, tak princezna zemlejná, tak proto je tady ten mlýn. A bohužel princezna tady byla dopoledne, ale teď už zase odešla. Tak my ty děti, pokud splní úkoly tady, tak dostanou odměnu a ještě je nasměrujeme tam, kde tu princeznu můžou najít. Událost odstartovala v podvečer a nejen pro děti byly připraveny dva okruhy. Jeden je zámecký a jeden je v zámeckém parku a jejich úkolem je najít naše ztracené princezny. Přítomní byli rozděleni do skupin. Plní postupně úkoly, kde vlastně dostávají instrukce o tom, kde ta princezna se dál pohybovala. A vlastně musí postupně projít všemi těmi zastávkami, aby tu princeznu zdárně našli. Na pohádkové trase čekalo děti 18 stanovišť. Všechny ty úkoly na těch stanovištích jsou dělené jak pro ty úplně nejmenší děti, tak třeba i pro ty větší, tak aby se opravdu pobavili a užili si to všechny děti. A hlavně, aby všechny našli tu princeznu, dostali nějakou tu odměnu. Jednotlivé zastávky dětí nejen pobavily, ale také něco naučili, například jak některé věci vznikají. Poznávají tady i naše obilniny, pak k tomu přiřazují produkty, co se z toho dělá, takže budou vědět, že z ječmene se vaří pivo třeba, z zelnu, že se dělají utěrky, z pšenice, že se peče chleba, to se tady všecko naučí, protože ve škole se to neučí, tak kde by k tomu přišli. Během cesty byl čas také na ochutnávky. Můžou tady dostat buď okropovou nebo ryby polévku a máme napečené povidlové a tvarohové buchty. U vodníka se pak mohli nechat povozit na loďce. Během cesty je provázelo mnoho pohádkových bytostí. Všem se musí nechat, že si na kostýmech dali záležet a děti se tak opravdu ocitly v pohádce. U čarodejnice pak museli děti díky opravdu autentickým kulisám překonat strach a dokázat svou odvahu. Všichni se tak změnili ve statečné rytíře. Jejich cílem bylo zachránit sličné princezny. Děti mají vysvobodit obě dvě princezny a potom mají symbolicky za odměnu dostanou půlku království. Truhla plná sladkostí u krále pak byla pro děti doslova splněným snem. Kdo splnil úkoly, mohl si navíc posedět v příjemném prostředí a ochutnat z nabídky připraveného občerstvení. Akce byla krásně nachystaná a šlo vidět, že za ní stálo mnoho hodin příprav. Celou akci připravujeme už několik týdnů. Úsilovně, dá se říct, celý městský úřad, zaměstnanci městského úřadu, pan starostové se velice podílí na organizaci, takže kdo mohl, tak přiložil ruku k dílu. A na těch jednotlivých stanovištích jsou vesměs dobrovolníci, kteří prostě ochotně se nabídli, že nám tady prostě tu akci pro tu děti pomůžou uspořádat. Nejlepším poděkováním však byl nadšený smích dětí, které odcházely z mnoha zážitky. Z Paskova Markéta Plačková.